To není možný. Už jste viděli? Viděli to? Jak stojí? Bravo! To bola nádhera, to bola nádhera. Pane Bože! Pane Bože! Co je to? Спасибо. Спасибо. Co je to? No to bylo teda... Pane Bože! Já mám pocit, že mi vyskočí srdce. Mě tak bouchá srdce, že já jsem úplně... Já nemůžu ani dejchat. Mali jsme zimom briavky, napriek tomu, že je teplo, ako to bolo fantastické. Píšať nemôžete z toho vpečatlenie после вашего выступления. Samozné. Fantastiko. Tomu se rozumí pěkně. Nádhera. Tak pojďme hodnotit. No. Dobre, ja hovorím, Co? áno, postupujete do finále. Zlatý Slavík! Zlatý, áno. Finalisti! Československo má talent v roku 2016.